Nazdar lidi, mé jméno je Ados a vítám vás u svého dalšího videa. A ano, dneska tak si uděláme unboxing na tyhle ty stylový Apple Watch SE. Tyhle to máte. Silver Aluminum Chase Abyss Blue Sportband. Já jsem to objednával na Alze a řekl jsem Alze, ať mi tam nalepí ještě ochranný sklíčko. Takže jestli si myslíte, že je to použitý, ne, je, není to použitý, je to nová věc. Tak jo, hele. Super, takže jdeme na to. Já nevím, prostě dejte odběr a jdeme na to. Takže tadyhle uděláme takhle. Otevřeme, co tu na nás čeká. Oh, na rámek. Dám mu smoly na rámky. Teď si jdu rozbalit hlavně Apple. Oh, chvíle pravdy. Oh, kámo, jsou tady. Dokonce i s folí, podle mě. Čekejte vteřinku. Ježišmarja. Okay. Tadyhle máte bolečky. Kámo, co to je za škodu? Čum to na to. Co to je? Kámo, chápete to? Kámo, co to je? Co to je? Já jsem si objednal nový Apple Watche. Já jsem si objednal nový Apple Watche s folií a čum, co mi došlo. Kámo, ta folie je normálně takhle, jako kdyby nařízla a jsou v ní bublinky, děláš si... OK. To asi nebudu nějak extra řešit, takže co tady máme? Jasně, nabíjecí port. Který mám připravenou i nabíječku. To jsem se ještě dokoupil. Tak co máme tady? Máme tady něco zajímavého, asi ne. Tadyhle máme kabel, který mám už tamhle, protože tady ten jsem zjistil, že má takovýhle debilní konektor, který jde strčit jenom do počítače, takže to ukážu. Jo, tohle to jsou Apple Watche. Takhle to mám hezky napojený. A tohle to by nešlo, protože to jsou jenom USB-C a ten, ta nabíječka. Ok, tohle to si asi můžeme zabalit. Jdeme si tam dát rámečky. Takže... se to rozbaluje. Jo, tady musíme sloupnout tu věc. Tak, sloupnu to, já ji rovnou vyhodím. Tak, jdeme se podívat, co se ukrývá vevnitř. To je takový trošku rychlej unboxing. Lidi, plánuju pro vás projekt, který sami uvidíte. Počkej. OK. Co tady máme? Apple Watch. Všude jsou Apple Watch. OK. Tady jasně máme nějaký titulky, to nás nezajímá. Tady máme nějaký náramky a já nevím, který je na moji ruku. Jako... já nevím, asi ten menší, ne? Tohle to je menší, takže... já si ho, počkej. ML a SM, tak já si vezmu ten SM, protože já mám celkem malou ruku. OK, tady máme náramek. A tady se ještě k tomu vezmeme tenhle ten. Tenhle ten nejde měnit, ten je prostě jenom jeden, akorát tady je větší. OK, takže jdeme. Šup. Tak jenom zase chvíli. Já to nandám do tady tletí. Tak. Zavřeme to. Tak, zavřeme. OK, a jdeme si to všechno dát dohromady. Takže tady tlet. Tak máme. A já moc upřímně nevím, jak se to tam, ježišmarja, jak se to tam nasazuje. Ale hádám, že asi normálně klasicky jako takhle, ne? Že jako to tam nastrčím takhle, ale počkej. Ne, já už vím, jak to mám udělat. Sleduj, kámo, sleduj. Tadyhle z boku, taková lišta, takže já udělám to. Počkejte, já si to opřu. Drž. Dobrý. Já udělám to. Sleduju, jo. Já, tohle to podle mě patří dolů asi. Sleduju, co já udělám. Tak. A taky to tam drží. Jo, super. Tak dáme si tam ještě horní část. Sakra. Tak. A, OK, takže jdeme si z... Oni se reálně sami zapli. No tak bomba. Hej, já jsem čekal, že budou jako nenabitý.
že budou vybitý. Hele, tak jo, tak já si jdu asi, to se nám tady zapínají Apple Watchky. Nádherné logo. Super. Takže jo, hele, já si jdu asi přehodit jako všechny soubory. Víte? Jo, načítaj se. Já si jdu asi přehodit všechny soubory, jakože propojit s mobilem a tak dál a tak dál. Jo, takže tohle je asi konec dnešního unboxingu, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, tohle to už znáte. Takže jo, já se s váma loučím. Tak jo, tak zase u nějakého dalšího unboxingu, čus.